Vážení a milí posluchači, je zde pátek a s ním i další díl ze seriálu Great Reset, čtvrtá průmyslová revoluce. Dnešní vysílání se bude týkat velice závažného tématu, a to 5% cíle snížení emisí v Evropské unii do roku 2030. Posléze nulového snížení emisí do roku 2050, který byl, pozor, minulou středu 21. dubna uzákoněn v Bruselu a platí jako nařízení Evropského parlamentu a rady, kterým se stanoví rámec pro dosažení klimatické neutrality a mění nařízení Evropské unie 2018/1999. Jedná se o takzvaný evropský právní rámec pro klima. Protože je to téma obsáhlé, budu dnes vysílat sám, a to bez hosta. Na úvod chci posluchače upozornit, že se první část vysílání může protáhnout a tím se i zkrátí čas pro vaše dotazy, za což se samozřejmě dopředu omlouvám. Své SMS dotazy můžete posílat na studiové telefonní číslo 605 760 791. No a čas pro vaše telefonické dotazy poté upřesním po skončení první části tohoto vysílání. Zelený úděl nebude pro obyčejné lidi znamenat nic jiného než další omezování práv a svobod, nadměrné zvýšení daní a odvodů, zvýšení cen vody, elektřiny a potravin, a to samozřejmě v zájmu údajné záchrany planety a záchrany klimatu a zajištění inkluzivní, ekologické a prý spravedlivé budoucnosti. Dojde k destrukci průmyslu, a to v rámci přeměny v průběhu čtvrté průmyslové revoluce. Vrací se doba pětiletek, centralizace a kolektivizace. My si dnes rozebereme zmíněné nařízení Evropského parlamentu a rady, kterým se stanoví rámec pro dosažení klimatické neutrality a mění nařízení Evropské unie, tedy zmíněné 2018/1999, kde k těmto tvrzením nalezneme veškeré jasné a nesporné důkazy. Minulý týden, 21. dubna, informoval německý mainstreamový deník Spiegel o položení právního základu pro Evropskou zelenou dohodu, známou také pod názvem Green Deal. Tři nejdůležitější instituce Evropské unie, tedy Evropská rada, Evropský parlament a Evropská komise, se po náročných jednáních dohodli na takovém klimatickém zákoně Evropské unie. Nyní je již proto právně závazné, že Evropská unie musí přeměnit své ekonomiky na průmyslová odvětví bez CO2, stejně tak i výrobu elektřiny a tepla, přejít na elektromobily a zavést stavebnictví a zemědělství šetrné ke klimatu. My jsme se již v předchozích dílech například o automobilovém průmyslu bavili a je nesporně jasné, že automobilový průmysl tato přeměna zasáhne drasticky, protože se od roku 2030 mají v podstatě vyrábět už jen elektromobily a má se tedy drasticky omezit, respektive přímo zrušit provoz vozidel na benzín a naftu. Jen pro zajímavost, například berlínské dopravní podniky, tak to jsem četl teď nedávno zprávu, ty udělali reklamu na to, že do 10 let bude celý jejich autobusový vozový park plně elektrický, to znamená pouze ty elektrobusy na baterie. Klimatičtí aktivisté a zelení poslanci Evropského parlamentu jsou ale tímto klimatickým zákonem vážně zklamáni.
Michael Bloss, německý europoslanec za Zelené, hovoří přímo o tragédii. Bloss až do samého konce hořce bojoval při nočních jednáních o vyšším klimatickém cíli. Vyzýval prostřednictvím sociálních médií své voliče, aby vyvinuli tlak na ministry Evropské unie. Já jenom ještě k tomu dodám jednu velice důležitou věc, když toto jednání o tomto zákoně, tuším v roce 2018, probíhalo Evropským parlamentem, tak jediný, kdo se proti tomuto postavil, kdo to zablokoval, na radě těch evropských ministrů, tak jediný, kdo se tam proti tomu, kdo to zablokoval, byli Poláci. Klimatický cíl navržený hlavami států a vlád zůstal až do roku 2030 na 55%. Zelený blok bojoval jako takzvaný stínový reportér o 60%. Evropský parlament rozhodl o tomto klimatickém cíli loni na podzim. Jednotliví ministři životního prostředí z Dánska a Švédska chtějí dokonce klimatický cíl do roku 2030 minus 65%. U Dánska a Švédska, opět jen doplním, to není překvapivé, protože to jsou velice bohaté státy a v podstatě oni tam s tou ekologickou přeměnou začali již dávno. Ale jak říkám, tam hrajou důležitou roli peníze a oni prostě do toho investovat mohli, protože mají peněz mnohem víc než ostatní státy například. Dnes vyšel také článek na webových stránkách Světového ekonomického fóra týkající se postupu USA v rámci dosažení klimatické neutrality do roku 2050. Americký prezident Biden na svém summitu lídrů v oblasti klimatu zavázal USA snížit skleníkové plyny do roku 2030 o polovinu ve srovnání s rokem 2005. Vlády států představujících více než 60% světových emisí skleníkových plynů se nyní zavázaly k dosažení cílů čistých nulových emisí, většina právě do roku 2050. Ambice v oblasti klimatu a přechod na uhlíkovou neutralitu je ústředním pilířem činnosti Světového ekonomického fóra, a to prostřednictvím jejich platformy pro opatření v oblasti klimatu. V kombinaci se stávajícími závazky dosáhnout do roku 2050 čistých nulových emisí z Evropské unie, Velké Británie a dalších hlavních ekonomik G20, včetně Japonska a Korejské republiky, jakož i závazek čínského prezidenta Xi do roku 2030 snížit emise uhlíku v Číně a dosáhnout neutrální růst do roku 2060, vlády představující více než 60% světových emisí skleníkových plynů se nyní zavázaly k dosažení cílů čistých nulových emisí, a to většina právě do roku 2050. A vážení posluchači, jak slyšíte, tak jedním z hlavních iniciátorů, nebo z hlavních aktérů, je právě Čína. Spolu s národními vládami se také k boji proti změně klimatu zavázalo mnoho světových společností, měst, států a regionů. A teď pozor, to je velice důležité, například více než 1000 nadnárodních korporací přijalo nyní závazky čistého nulového podílu a skupina investorů svolaná Organizací spojených národů s názvem All Zero Asset Owners Alliance nyní vlastní více než 5 bilionů dolarů aktiv, která se zavázala k čistým nulovým emisím do roku 2050 nebo dříve. Tyto závazky takzvaných nestátních aktérů, a to je výraz, který používá OSN pro každého, kdo vlastně není vládou, často přicházejí s praktickými plány,
investičními plány a strategiemi partnerství, aby pomohli generálním ředitelům ujasnit si, jak budou v příštích několika letech postupovat. A já zde jenom připomenu vysílání, ve kterém jsem hovořil o tom akčním plánu z Davosu. Tam jsou veškeré ty korporace vyjmenovány, a nebo ty hlavní, je jich tam přes 70, to jsou úplně ty největší. A vlastně ty korporace to dělají tak, že oni posílají své zástupce například z Human Resources, to jsou ty personální oddělení, a z dalších oddělení právě na takovéhle schůzky a summity, a vlastně ti potom podávají zprávy, podle kterých ty organizace nebo ty korporace dále postupují. Nejedná se opět o nic jiného, než o čistě ekonomickou záležitost. My se zde můžeme bavit o ekologii, ale ze skutečnou ekologií toto opravdu má méně společného než s ekonomickými zájmy. To je nutné a důležité si uvědomit. No a nejedná se zde o nic jiného, tedy než o lobbingové akce na mezinárodní úrovni. Centrálním kontrolním a rozhodovacím orgánem je zde právě zmíněná OSN. Ta zde hraje jasnou a zásadní roli. Tlak je obrovský, protože se do přeměny čtvrté průmyslové revoluce, tedy do toho velkého resetu, Great Reset, zapojilo velké množství nadnárodních korporací, vlád a dalších, jak to nazývají, aktérů. Stačilo by, aby jeden z hlavních aktérů od této dohody ustoupil a celý plán by se tak zhroutil. Na několik let tento plán zbrzdil bývalý prezident USA Donald Trump, který od Pařížské dohody, stavebního kamene čtvrté průmyslové revoluce a v Evropské unii potom základu pro právě diskutované nařízení Evropského parlamentu a rady, kterým se tedy stanovuje rámec pro dosažení klimatické neutrality, odstoupil a tuto smlouvu vypověděl, tedy tu Pařížskou dohodu. A on, nebo tento jeho krok, byl jasným důkazem toho, že jakmile jeden z takovýchto hlavních a zásadních aktérů opustí tyto plány, tak oni to nemohou provést a nemohou v podstatě tu přeměnu, jak ekonomickou, tak sociální, tak hospodářskou, prostě provést. No a co tedy nařízení Evropského parlamentu a rady, kterým se stanoví tedy ten rámec pro dosažení klimatické neutrality, vlastně obsahuje? Pojďme si toto nařízení nyní trošku rozebrat. Tak, jako ke každému zákonu, i k tomuto se váže důvodová zpráva, která je pro tohle nařízení samozřejmě zásadní. V ní se dovídáme vše podstatné. Důvodová zpráva popisuje historii vzniku tohoto nařízení. Cituji z této důvodové zprávy. V rámci přípravy sdělení Čistá planeta pro všechny provedla komise od 17. července do 9. října 2018 veřejnou konzultaci a obdržela více než 2800 odpovědí od širokého spektra zúčastněných stran. Uspořádala také akci pro zúčastněné strany, která se konala ve dnech 10. a 11. července 2018. Z veřejné konzultace, kterou komise provedla při přípravě sdělení Čistá planeta pro všechny, vyplynulo, že jednotlivci i organizace značně podporují snahu Evropské unie dosáhnout do roku 2050 rovnováhy mezi emisemi skleníkových plynů a jejich pohlcováním. Souhrnná zpráva o konzultačních činnostech provedených při přípravě sdělení Čistá planeta pro všechny je přiložena k hloubkové analýze na podporu sdělení komise. Přijetí sdělení Čistá planeta pro všechny vedlo k rozsáhlé roční diskuzi mezi členskými státy,
institucemi, místními a regionálními orgány, sociálními partnery, podniky, průmyslem, zúčastněnými stranami a občany. K těm občanům se dostaneme později, protože tam je důležité si něco ujasnit. Díky tomuto širokému zapojení společnosti proběhla zralá diskuze, která vyústila v obecnou shodu ohledně ambicí EU pro rok 2050. Komise kromě toho dne 28. ledna 2020 uspořádala veřejnou akci věnovanou diskuzi o provádění zelené dohody pro Evropu, evropského právního rámce pro klima, na níž se setkalo široké spektrum zúčastněných stran. Členové panelu se podělili o své názory na obsah právního rámce pro klima, zabývali se sociálními a finančními aspekty zelené dohody pro Evropu a zapojili se do diskuze s veřejností. Komise rovněž zveřejnila plán této iniciativy, ke kterému bylo po dobu 4 týdnů, to znamená od 9. ledna 2020 do 6. února 2020, možné zasílat připomínky. Mnoho zúčastněných stran, které byly na akci přítomny, poskytlo zpětnou vazbu. Celkem bylo obdrženo 926 odpovědí. Své připomínky zaslala řada evropských a vnitrostátních sdružení zastupujících průmyslová odvětví, jako jsou energetika, automobilový a ocelářský průmysl, jakož i soukromé společnosti, nevládní organizace a mnoho občanů Evropské unie. Do konzultace se zapojily také orgány veřejné správy 7 členských států. Dánsko, Francie, Německo, Portugalsko, Španělsko, Švédsko a Nizozemsko. No a potom Norsko. Úvod je jasný. Evropská unie se stane do roku 2050 klimaticky neutrálním kontinentem. Tím, že je to už uzákoněno zákonem na evropské úrovni, tak této klimatické neutrality prostě dosaženo být musí. A k tomu ta důvodová zpráva píše následující. Sdělení Zelená dohoda pro Evropu zahájilo novou strategii růstu pro Evropskou unii, jejímž cílem je transformovat Evropskou unii, a teď pozor, ve spravedlivou a prosperující společnost s moderní a konkurenceschopnou ekonomikou, efektivně využívající zdroje, která v roce 2050 nebude produkovat žádné emise skleníkových plynů a ve které bude hospodářský růst oddělen od využívání zdrojů a zlepšit tak kvalitu života současných i budoucích generací. Zelená dohoda pro Evropu potvrzuje ambici Komise učinit z Evropy do roku 2050 první klimaticky neutrální kontinent. No a já jenom připomenu, že pokud oni se zde baví o zlepšení kvality života současných i budoucích generací, tak k tomu například patří nic nevlastním, nic mi nepatří a jsem šťastný. Určitě si na toto video Světového ekonomického fóra pamatujete. Spravedlivou a prosperující společnost v Evropské unii mít ale rozhodně nebudeme, protože každý si pod spravedlivou a prosperující společností samozřejmě představuje něco jiného. Stejně tak, jako lze pochybovat i o konkurenceschopnosti nových modelů ekonomik, o kterých se v tomto nařízení píše níže. Hned v úvodu se také dozvídáme, že 4. průmyslová revoluce, tedy Great Reset nebo Velký Reset, již probíhá. Je zde zmíněna, řekněme, velká lež. A to, že evropští občané považují změnu klimatu za závažný problém. K tomu se též dostaneme trošičku později. Ale nyní k tomu úvodu. Opět cituji z té důvodové zprávy.
Změna klimatu je naléhavý problém, který vyžaduje urgentní řešení. Atmosféra se otepluje, což má na občany vliv již nyní. Evropští občané považují změnu klimatu za závažný problém a požadují posílení příslušných opatření. Změna klimatu má čím dál tím závažnější dopad na ekosystémy naší planety a biologickou rozmanitost, jakož i na naše zdraví a potravinové systémy. Zvláštní zpráva mezivládního panelu pro změnu klimatu se zkratkou IPCC o dopadech globálního oteplení o 1,5 stupňů Celsia ve srovnání s úrovní před, pozor, průmyslovou revolucí a o souvisejících plánech pro snižování celosvětových emisí skleníkových plynů potvrzuje, že dopady změny klimatu se s nárůstem průměrné globální teploty rychle zhoršují a uvádí, že již oteplení o 2 stupně Celsia by mělo dramatické následky. Takže, vážení posluchači, jak slyšíte, skutečně Evropská komise, respektive Evropská unie, již oficiálně ve svých oficiálních dokumentech, nařízeních a zákonech používá výraz průmyslová revoluce. Takže zde není již o čem diskutovat. No a zde je nutné také zdůraznit, že Brusel postavil Evropskou unii, tedy všechny její členské státy, do pozice globálního lídra, tedy vůdce v prosazování klimatické neutrality do roku 2050, jak v důvodové zprávě uvádí. Cituji teďkon opět z té důvodové zprávy. Evropský parlament podpořil cíl Evropské unie dosáhnout do roku 2050 nulových čistých emisí skleníkových plynů ve svém usnesení o změně klimatu ze dne 14. března 2019. V usneseních ze dne 28. listopadu 2019 Evropský parlament zdůraznil, že Unie musí ze své pozice globálního lídra a společně s dalšími velkými světovými ekonomikami usilovat o to, aby bylo nulových čistých emisí skleníkových plynů dosaženo co nejdříve, nejpozději však do roku 2050, a teď pozor, to je velice důležité, vyhlásil stav klimatické a environmentální nouze. Přestože Evropská unie, jež je zodpovědná za méně než 10% celosvětových emisí skleníkových plynů, takže my tady máme evropský kontinent, který je v podstatě nejekologičtější, by se dalo říct, ze všech, protože produkuje méně než 10% celosvětových emisí, ale staví se do role globálního lídra. A na to samozřejmě vydává takováto drakonická nařízení a takovéto drakonické zákony, což si samozřejmě těžce protiřečí. Ale oni to obhajují tím, že nemůže řešit změnu klimatu bez zapojení ostatních aktérů. Zastává v globální transformaci na hospodářství s nulovými čistými emisemi skleníkových plynů vedoucí postavení. Vzhledem k tomu, že celosvětový pokrok v plnění cílů Pařížské dohody není dostatečný, je její vedoucí pozice nyní zapotřebí více než kdy jindy. Kromě toho, že si EU stanoví své vlastní ambiciózní cíle, i nadále povede mezinárodní jednání s cílem zvýšit ambice hlavních producentů emisí před konferencí OSN o změně klimatu, která se bude konat v roce 2020 v Glasgow. Bude i nadále prosazovat a provádět ambiciózní politiku v oblasti klimatu na celém světě, mimo jiné prostřednictvím silné klimatické diplomacie a intenzivně spolupracovat se všemi partnery s cílem zvýšit kolektivní úsilí, přičemž zajistí rovné podmínky. Samozřejmě někdy se tady ty časy a datumy
neschodují v těch textech, protože ten text je z roku 2018, ale jak říkám, jako zákon to vstoupilo teprve teďkon, takže některé ty pasáže jsou tam trošičku časově posunuty dozadu. Tato pozice je samozřejmě velice riskantní a může být i nebezpečná. A pozor to v situaci, kdy si někteří významní aktéři, zejména velmoci, od tohoto plánu v budoucnu trhnou. My jsme právě o jeden takovýto pokus, jak jsem zmiňoval na začátku, byli svědky, když nastoupil jako prezident USA Donald Trump, který pařížskou dohodu vypověděl. Jak již bylo zmíněno, v takovém případě by celý plán přeměny v rámci čtvrté průmyslové revoluce Great Reset ztroskotal a byl by v podstatě neproveditelný. V takovém případě lze s jistotou předpokládat, že by byla Evropská unie obětována, označena za viníka globálních problémů, no a následky by potom byly samozřejmě nedozírné. Brusel ale s neúspěchem nepočítá a dokonce se staví do mezinárodní vůdčí role v oblasti klimatu i po roce 2050, jak uvádí v bodě 13. A ten bod 13 zní: Unie by měla pokračovat ve své činnosti a mezinárodní vůdčí roli v oblasti klimatu i po roce 2050 s cílem chránit obyvatelstvo a planetu před hrozbou nebezpečné změny klimatu a nadále sledovat teplotní cíle stanovené Pařížskou dohodou, a to na základě vědeckých doporučení IPCC. No, jak v citovaném odstavci též zaznělo, oficiálně se podle Bruselu nacházíme v klimatické a environmentální nouzi. Upřesnění zmiňuje bod 11. A ten zní: Evropský parlament požadoval, aby se nezbytná transformace v klimaticky neutrální společnost uskutečnila nejpozději do roku 2050, a aby se z ní stal příklad evropského úspěchu a vyhlásil stav klimatické a environmentální nouze. Na základě těchto tvrzení můžeme tedy v brzké době očekávat další nařízení, omezování základních práv a svobod tak, jak je zažíváme v dnešní koronavirové pandemii. Před takovými postupy varoval v německém Bundestagu před 2 týdny například předseda německé politické strany AfD Alexander Gauland. A pokud nám zbyde čas, tak si tento jeho krátký projev připomeneme. Samozřejmě, že zmíněné nařízení je začátkem implementace dalších nařízení, zákonů a paktů. A to zejména v souvislosti s ekonomikou a zmiňovanými novými ekonomickými modely. Jedná se zde o oběhovou ekonomiku a oběhové hospodářství, které toto nařízení zmiňuje, a my jsme se samozřejmě již o těch různých modelů ekonomik bavili v předchozích dílech, kde je rozebral perfektně Jirka Froněk. My si to za chviličku připomeneme. Ale nyní cituji z toho zákona, z toho nařízení, protože to je důkaz. Cituji: Další iniciativy, které podpoří dosažení cílů tohoto nařízení, se připravují. Patří k nim nová, ambicióznější strategie Evropské unie pro přizpůsobení se změně klimatu, zahájení činnosti v rámci Evropského klimatického paktu, průmyslová strategie Evropské unie pro řešení dvojí výzvy,
kterou představuje ekologická a digitální transformace. Nový akční plán pro, a nyní pozor, oběhové hospodářství a strategie udržitelného financování, jejímž cílem je dále začlenit udržitelnost do rámce správy a řízení podniků. Takže tady máte již jasně zmíněné to oběhové hospodářství, které samozřejmě probíhá pomocí té oběhové ekonomiky, a ta oběhová ekonomika a i ekonomika zúčastněných stran je popsána i na webových stránkách Evropské unie, na jejich oficiálních webových stránkách. Oběhová ekonomika není jediným ekonomickým modelem, který se zavádí. Čtvrtá průmyslová revoluce představuje nové myšlení v globálním měřítku. Jde o transformaci ekonomik směrem k udržitelnému rozvoji, například prostřednictvím odpovědné spotřeby, tedy sdílené ekonomiky, ekonomiky zúčastněných stran a oběhové ekonomiky. Tento balíček ekonomických změn do sebe také zapadá. A jen k těm zúčastněným stranám. Do této ekonomiky, nebo ti aktéři, kteří budou tu oběhovou ekonomiku řídit, tak samozřejmě oni jsou vypsáni i v tomto zákoně. Jsou to samozřejmě neziskové organizace, jakožto zástupci občanské společnosti, potom jsou to korporace a samozřejmě politici. Společnosti již nebudou řízeny vedením společnosti, ale centralizovanými zájmy jednotlivých skupin zúčastněných stran. A ono to v podstatě už probíhá podle toho, jak jsem vám to řekl na začátku, kdy vlastně ti různí vedoucí nebo zástupci těch korporací jezdí na ty summity a potom předkládají ty zprávy, podle kterých se ty korporace řídí. Výroba nebude řízena nabídkou a poptávkou, ale centrálně plánována pro potřeby sdílené ekonomiky. Samotné výrobky a jejich likvidace nebo recyklace bude plánována tak, aby suroviny a zdroje zůstávaly v oběhu. Aby mohly být tyto změny provedeny, je nutné ekonomiku samozřejmě centralizovat za cenu likvidace malých a středních společností a převzít nad nimi moc, nastavit plánování výroby na úrovni státu pomocí dotační a daňové politiky a legislativně upravit využívání surovin. Opět podotýkám, že toto už probíhá, my jsme toho svědky a já jen připomenu, tuším z minulého týdne, můj krátký příspěvek na Facebooku, kde jsem sdílel vyfotografovanou reklamu od IKEA například, ale IKEA není jediná, která se k tomuto hlásí. Dohromady tento, můžeme to nazvat neomarxisticko-kapitalistický moloch čtvrté průmyslové revoluce, utváří centralizovanou, regulovanou a ekologicky plánovanou ekonomiku. Centralizací si tak skupina elit upevní moc, regulací zlikvidují konkurenci, no a ekologickou politikou si zajistí trvalost surovin a zbaví se odpovědnosti za dopady. Pamatujete si z dob minulých na plnění pětiletek? Tak o pětiletém plánu se taktéž důvodová zpráva k tomuto nařízení zmiňuje. A to v tom smyslu, že pokud nebudou pětiletky splněny,
vydá Brusel další nařízení a přijme, jak uvádí, další opatření. A zde je důkaz. Komise posoudí pokrok každých 5 let v souladu s harmonogramem Pařížské dohody. Komise před každým globálním hodnocením posoudí společný pokrok členských států směrem k dosažení cíle klimatické neutrality nebo v oblasti adaptace, jakož i soudržnost opatření Unie s cílem klimatické neutrality a jejich přiměřenost k zajištění pokroku v oblasti zvyšování adaptační kapacity, posilování odolnosti a snižování zranitelnosti a podá o nich zprávu. Pokud komise v rámci tohoto posouzení zjistí, že opatření Unie nejsou v souladu s tímto cílem, že nejsou přiměřená nebo že nebylo dosaženo dostatečného pokroku, přijme nezbytná opatření. Komise bude rovněž pravidelně provádět posouzení příslušných vnitrostátních opatření a vydávat doporučení, pokud zjistí nesrovnalosti nebo shledá, že jsou daná opatření nedostatečná. Tak v podstatě to znamená, že Evropská komise přejme, řekněme, absolutní pravomoce a my se k tomu dostaneme za chvilinku. Já pokračuji v té důvodové zprávě. Zajistit, aby bylo cíle Evropské unie týkajícího se klimatické neutrality do roku 2050 dosaženo, pomůže vytyčení trajektorie pro snížení emisí skleníkových plynů na úrovni Unie. Trajektorie Evropské unie v souladu s harmonogramem Pařížské dohody každých 5 let, pětiletka, přezkoumá komise. V rámci Pařížské dohody smluvní strany pravidelně vyhodnocují provádění této dohody a posuzují společný pokrok na cestě ke splnění jejího účelu a dlouhodobých cílů v takzvaném globálním hodnocení. Komise trajektorii přezkoumá nejpozději do 6 měsíců od každého globálního hodnocení. Tak, já se omlouvám. Tak, pokračuju dále. Více se k přechodu na nové ekonomické modely potom Evropská komise vyjadřuje v důvodové zprávě, a to v kapitole posouzení dopadů. Útvary komise provedly hloubkovou analýzu na podporu sdělení Čistá planeta pro všechny. Uvedená analýza zkoumá, jak lze dosáhnout klimatické neutrality ve všech klíčových hospodářských odvětvích, včetně, a nyní pozor, energetiky, dopravy, průmyslu a zemědělství. Jenom aby to posluchači, aby to bylo jasné, tak co se týče energetiky, tak tady je to jasný, tady je to pouze takzvaná zelená energie, doprava, to jsou ty elektromobily, elektrobusy, samozřejmě maximální využití veřejné dopravy a tím pádem i drastické snížení osobní soukromé dopravy, tedy aut, průmyslu a zemědělství, tak tady je to úplně jasné. Současné politiky budou mít dopad i po roce 2030. Předpokládá se, že do roku 2050 dojde ke snížení emisí přibližně o 60%. To nicméně nestačí k tomu, aby Evropská unie přispěla k teplotním cílům stanoveným v Pařížské dohodě. Analýza zkoumá na základě stávajících
i když v některých případech teprve vznikajících technologických řešení portfolio scénářů pro dosažení přechodu na nulové čisté emise skleníkových plynů do roku 2050, které posílí postavení občanů a sladí opatření v klíčových oblastech, jako jsou průmyslová politika, opět oběhové hospodářství, finance nebo výzkum a inovace, přičemž současně zajistí, aby tato transformace byla spravedlivá a sociálně vyvážená. Já doplním motto: všichni budeme stejně chudí. Pokračuji dále. Analýza vychází z vědecké literatury, připomínek od širokého spektra zúčastněných stran a integrovaného modelování, které umožňují lépe porozumět transformaci a složitým interakcím mezi odvětvími energetiky, průmyslu, stavebnictví, dopravy, zemědělství, lesnictví a odpadů. Já tady jenom připomenu, že není tajemstvím, že Bill Gates si skupuje zemědělské řekněme pole a zemědělskou půdu, protože samozřejmě plánem týkajícím se například zemědělství je drastické snížení masa a naopak zvýšení tedy těch řekněme rostlinných produktů a potravin. Co se týče lesnictví, tak tady opět zmíním IKEA, protože IKEA ta zase opět skupuje lesy, s tím tedy také jsme se o tom již bavili, že ona je sice vykácí, aby měla z čeho vyrábět ten svůj ironicky řečeno prvotřídní nábytek, ale prý tedy oni místo toho zasadí nový stromečky. Takže takhle to v podstatě takto má ta ekonomika fungovat. Všechno má přejít do rukou těch nejbohatších společností nadnárodních korporací. A já to jenom tady dokončím. Vzhledem k existenci této nedávné z listopadu 2018 komplexní analýzy dopadů cíle dosáhnout do roku 2050 klimatické neutrality a strategie Evropské unie pro přizpůsobení změně klimatu není vyžadováno posouzení dopadu. No, dalším nepřijatelným bodem tohoto nařízení je ale přenesení pravomocí na Evropskou komisi. Jedná se o další centralizaci moci Bruselu. Protože, jak se zde uvádí, tak v období mezi lety 2030 a 2050 by komise byla zmocněna k přijímání aktů v přenesené pravomoci za účelem doplnění tohoto nařízení vytyčením trajektorie na úrovni Unie, která by postupem času umožnila dosáhnout cíle pro rok 2050. No a upřesnění je potom zaneseno v bodě 21, který zní: na komisi by měla být přenesena pravomoc přijímat akty v souladu s článkem 290 smlouvy o fungování Evropské unie, aby mohla stanovit trajektorii pro dosažení nulových čistých emisí skleníkových plynů v Unii do roku 2050 a zajistit tak předvídatelnost a jistotu pro všechny hospodářské subjekty, včetně podniků, pracovníků, investorů a spotřebitelů, a dále zajistit, aby transformace na klimatickou neutralitu byla nevratná, aby docházelo k postupnému snižování emisí a aby mohla přispět k posuzování souladu opatření a pokroku v oblasti cíle klimatické neutrality. Zkrátka a dobře jednoduše řečeno, od roku 2030 by měly přejít tedy zmíněné pravomoce na Evropskou komisi, a to z toho důvodu, aby Evropská komise zajistila těm korporacím a těm v podstatě těm, řekněme,
multimiliardářům a těm elitám, které do tohohle toho projektu takzvaně investují, aby i po roce 2030 v podstatě zůstali u těch svých příjmů a zisků, protože samozřejmě tyto modely ekonomické, o kterých my jsme se bavili, tak dneska nikdo nemůže s určitou jistotou říct, že se nezhroutí a že budou fungovat dále. No a oni si to potřebovali tímto způsobem pojistit. No a v dalším odstavci důvodové zprávy se potom dozvídáme velice znepokojující zprávu, a to skutečnost, že členské státy Evropské unie nemohou vydávat k dosažení cílu klimatické neutrality vlastní vnitrostátní zákony, ale že se musí vydávat zákony, tedy nařízení, pouze Evropské unie, kterým se samozřejmě členské státy musí podřídit. Členské státy Evropské unie tedy ztrácí pravomoc v této oblasti vydávat svoje vlastní zákony. A k tomuto lze jen odcitovat, že cílů tohoto návrhu lze nejlépe dosáhnout prostřednictvím nařízení. Tím se zajistí přímá použitelnost ustanovení stanovených dotčených návrhem. Od členských států se vyžaduje, aby přispěli k dosažení dlouhodobého cíle. Řada ustanovení je navíc adresována Komisi a Evropské agentuře pro životní prostředí a nelze je tedy implementovat pomocí provedení ve vnitrostátním právu. Pro zakotvení dlouhodobého cíle do práva EU je zapotřebí legislativní přístup a nikoliv přístup nelegislativní. No, upřesnění je v článku 2, bodě 2, kde je opět zmíněná solidarita. Evropská unie, Evropská komise miluje toto slovo. Znamená to, že jakkoliv by bylo opatření pro jeden nebo několik členských států nevýhodné či poškozující, ze solidarity ho bude muset bez odporu přijmout. A ten článek 2 je velice krátký a zní: příslušné orgány Unie a členské státy přijmou nezbytná opatření na úrovni Unie, respektive na vnitrostátní úrovni, aby umožnili společné dosažení cíle klimatické neutrality stanoveného v odstavci 1, a to s přihlédnutím k významu podpory spravedlnosti a solidarity mezi členskými státy. Samozřejmě, že si Brusel plnění cílů klimatických dohod, tedy likvidaci ekonomiky, průmyslu, energetiky a společnosti, pohlídá. Kontrolním orgánem je zde samozřejmě nikým nevolená Evropská komise. Členské státy musí podávat pravidelné zprávy, na základě kterých též bude Brusel vydávat nové zákony v kapitole monitorování za účelem tvorby dalších nařízení. A my zde máme 8. hodinu, takže si nyní dáme přestávku a po přestávce budeme, vážení posluchači, pokračovat dále. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila a já nyní vlastně dopovídám tu první část, protože ještě nejsme u konce, ale vy už můžete posílat, nebo můžete stále posílat své SMS dotazy na číslo 605 760 791 a po ukončení tohoto prvního bloku se budu těšit i na vaše telefonické dotazy. Tak, my jsme skončili u toho přejímání tedy těch pravomocí Bruselu a půjdeme tedy teďkon trošku dál. Plány na ekonomickou,
hospodářskou a sociální přeměnu nejsou ničím novým. Evropská unie přišla s opatřeními k řešení změny klimatu již v roce 1992. A to uvádějí i právě v tomto nařízení. Cituji, koordinace opatření v oblasti klimatu je nezbytná na evropské úrovni a tam, kde je to možné, na celosvětové úrovni. A opatření Evropské unie jsou tudíž odůvodněná na základě subsidiarity. Evropská unie od roku 1992 usiluje o rozvoj společných řešení a prosazuje celosvětová opatření k řešení změny klimatu. Evropská unie nás chce zachránit a ochránit, i když o tom mnozí vůbec nestojí. Taktéž se pohled na blahobyt a prosperitu mnohých lidí s pohledem Bruselu samozřejmě liší. Diskutované nařízení se odkazuje nejen na Pařížskou dohodu, ale i na agendu 2030 pro udržitelný rozvoj. Na agendu, která nás má dovést do takzvané nové normality v rámci čtvrté průmyslové revoluce zvané Great Reset. No a uvádí to bod číslo 5. Cílem opatření Unie a členských států v oblasti klimatu je v kontextu agendy pro udržitelný rozvoj 2030 a v zájmu dosažení cílu Pařížské dohody ochránit obyvatelstvo a planetu, blahobyt, prosperitu, zdraví, potravinové systémy, integritu ekosystému a biologickou rozmanitost před hrozbou změny klimatu a dále maximalizovat prosperitu v rámci naší planety a zvýšit odolnost a snížit zranitelnost společnosti vůči změně klimatu. Takže zde máte tu zmíněnou agendu pro udržitelný rozvoj. Zásadní je taktéž článek 8. Účast veřejnosti. Všichni si jistě dobře vzpomínáte na rok 2018. Greta Thunbergová, uměle vytvořená klimatická aktivistka a s ní spojené hnutí Fridays for Future v roce 2018 vyvolalo velký mediální zájem. Školní stávky pro klima ve světě i v České republice, tedy známé také pod názvy Fridays for Future, byly mezinárodní hnutí žáků a studentů, kteří se rozhodli místo docházky do škol účastnit se demonstrací, kde žádali, aby byla politiky učiněna rázná opatření proti dalšímu globálnímu oteplování. Žádali, aby byl naplněn cíl maximálního oteplení o 1,5 stupně, přijatý na Světové konferenci o změně klimatu v Paříži 2015 v Pařížské dohodě OSN. Tak, a samozřejmě, když Greta Thunbergová se svým Fridays for Future a s demonstrujícími studentíky žádali o vyhlášení klimatické nouze, tak tuto klimatickou nouzi máme dnes již nyní uzákoněnou. Vše samozřejmě organizované a financované politickým neziskovým sektorem. Pokud Evropská komise hovoří o účasti veřejnosti nebo občanské společnosti, má tím na mysli pouze tu část společnosti a občanů, kterou zastupuje a sdružuje politický neziskový sektor. Komise spolupracuje se všemi složkami společnosti, uvádí se v tom zákoně nebo v tom nařízení, aby jim umožnila podnikat příslušné kroky k dosažení klimaticky neutrální společnosti odolné vůči změně klimatu. Komise usnadňuje inkluzivní a přístupný proces na všech úrovních, včetně vnitrostátní, regionální a místní úrovně a se zapojením sociálních partnerů,
občanů a pozor, občanské společnosti, tedy politických neziskovek, za účelem výměny osvědčených postupů a stanovení opatření, která přispějí k dosažení cílů tohoto nařízení. Kromě toho může komise vycházet rovněž z víceúrovňových dialogů o klimatu a energetice zřízených členskými státy v souladu s článkem 11 nařízení Evropské unie 2018/1999. Jak všichni jistě víme, Brusel opoziční názory neuznává. Současná politická, můžeme ji nazvat liberálně demokratická, jak se nazývají, vládnoucí garnitura, veškeré kritické hlasy umlčuje, zastrašuje, cenzuruje a samozřejmě kriminalizuje. Setkali jsme se s tím v otázkách migrace, genderu i koronavirové pandemie. Setkáme se s tím stejně tak i v otázce klimatu. Hovoří-li tedy Evropská komise v článku 20 o zapojení občanů, tak zde počítá pouze s těmi občany, kteří jsou politicky, ideologicky a názorově s klimatickou politikou Bruselu konformní. Poslední příspěvek, který k tomuto mám, je bod 20. Vzhledem k tomu, že významnou hybnou silou transformace na klimatickou neutralitu jsou občané a komunity, mělo by být usnadněno silné zapojení veřejnosti a společnosti do opatření v oblasti klimatu. Komise by proto měla zapojit všechny části společnosti a umožnit jim, aby podnikly kroky směrem ke klimaticky neutrální společnosti, odolné vůči změně klimatu, a to i prostřednictvím Evropského klimatického paktu. Tak, já jsem tady pár věcí samozřejmě přeskočil, protože máme pouze omezený čas, ale to nejdůležitější, myslím, zde zaznělo. Na závěr je, považuji za důležité říct, že samozřejmě, co se týče ochrany přírody, šetrnosti ke klimatu a tak dále, tak proti tomu nelze nic vytknout. A co se ale těmto postupům Bruselu a globálních elit vytknout musí, že to zneužívají k upevnění jak ekonomické moci, tak moci politické. A to je to zásadní a hlavní, co je v podstatě na vůbec celé této klimatické politice špatně. Tak, to je ode mě, tedy k tomuto zákonu vše. A samozřejmě vy už nyní se na mě můžete obracet se svými dotazy a nyní i zapínám studiový telefon pro vaše dotazy telefonické. Pokud nemáte dotaz, můžete klidně i zavolat se svým názorem, jak to vidíte vy, máme na to něco přes půl hodiny. Tak, zazvonil nám, nebo zablikal mi tady telefon a máme tady první zprávu, ta se ale přímo netýká dnešního tématu. Pozvánka na zítřejší demonstraci za svobodu a za rodinu, která se koná již tuto v sobotu v Praze na Letné od 14.30. Díky za zveřejnění, Marek od Pardubek. Tak, tato zpráva se pravděpodobně týká toho, co se událo ve čtvrtek v Poslanecké sněmovně, kde prošel prvním čtením ten zákon manželství pro všechny a samozřejmě o tomto tématu můžeme také v některým z následujícím dílu a budeme o něm určitě
hovořit. Takže to byla, SMS zpráva. A co se týče vůbec těchto z těch protlačovaných zákonů, jak řekl Klaus Schwab, že vlastně ta pandemie, ta koronakrize je výbornou příležitostí k tomu vlastně k tomu velkému resetu, k té přeměně, tak my jsme toho také svědky, protože v průběhu té koronapandemie probíhající, kdy v podstatě většina jak společnosti, tak politiku má plnou hlavu, když to řeknu lidově, té pandemie a samozřejmě řeší problémy s ní spojených, tak málo kdo má čas na to se dívat a věnovat se tomu, co se děje v pozadí. Ale právě to, co se děje v pozadí, tak je taktéž velice důležité a zásadní, protože v pozadí se právě uzákonují takovéto věci, jako týkající se právě například klimatu a v podstatě související i s tou koronapandemií, protože na to navazují. Jak jsem již říkal, tak například Alexander Gauland, předseda německé AfD, on varoval v Bundestagu před tím, že ta omezení, že ta základní lidská práva a svobody, které teď byly vlastně omezeny, tak že budou omezeny i v budoucnosti, a to proto, že po té, řekněme, koronavirové krizi, protože z viry se nedá vyjednávat, tak že se potom vlastně budou opakovat i v další klimatické krizi. A samozřejmě já s ním tuto obavu naprosto sdílím. A nemusí se jednat jen o nošení roušek. Tak, já znovu zopakuji telefonní číslo do studia 605 760 791. Můžete volat, můžete posílat SMSky. A já jsem dneska zveřejnil na Facebooku jenom takovej krátkej příspěvek, větu, která zní: ke koronavirové krizi se přidává i ta klimatická. A kdo je globálním lídrem? No přeci Evropská unie. Máme se na co těšit. A jsou k tomu zde zajímavé komentáře, které bych vám rád přečetl. Pan David tady píše: no, zatím stojí Gates, co zakoupili mraky půdy, chce omezit maso v Americe, chtějí omezovat na 2 libry masa ročně a americká CNN už jede druhou propagaci, zkorumpovaná TV. Nejdřív COVID, teď klima. Samozřejmě o masu já jsem slíbil také v předchozích pořadech, že se tomuto budeme věnovat, protože omezení masa není jen plánem ve Spojených státech amerických, ale je to globální plán a skutečně k omezení masa v podstatě teď už pomalu, ale jistě dochází. Já jsem dostal například zajímavou zprávu z Rakouska, kde v televizi běží reklama již na maso umělé s popisem, že je lepší než to maso opravdové. A bylo mi přislíbeno, že tuto reklamu se pokusí dotyčný člověk natočit a já ji poté též samozřejmě zveřejním. Tak, tady potom paní Jana píše jednoduše Davos.
Tak samozřejmě o tom se bavíme v každém pořadu. Je mi z toho zlé už nyní. Tak, tady je další takový zajímavý postřeh. Jestli se všichni hned nevzpamatují, od roku 2030 jediný povolený dopravní prostředek má být kolo. Elektroauto jen po souhlasu města, aby se nesesypala elektrická síť. Takže auto jen pro vyvolené a kdo se zajímá, tak ví, že například do Audi jen samotná baterie přijde cca na 30 000 eur. Věřím, že z Německa budou lidi houfně utíkat. Mě jen děsí, že Češi všechno od nich hned kopírují. Tak, co se týče jízdy na kolech a tak a například používání těch elektrokoloběžek, tak to my sledujeme už roky, že to má silnou podporu. Neustále se vytvářejí, hlavně teda ve velkých městech, nové a nové cyklostezky a je to v podstatě příprava právě na to omezení provozu těch osobních automobilů. Ona se objevila, je to tuším tak 2 roky dozadu i zpráva, že se snad v Evropském parlamentu začaly padat žádosti, no jak jinak než od zelených, že aby vlastně se auta jako zrušily a využívala se většinově jen hromadná doprava. Protože se to ale setkalo s obrovským odporem, tak nyní jsou v tomto směru, řekněme například v Davosu Ekonomické světové fórum, opatrní, ale tento plán samozřejmě je. Dále, co se týče elektroauto, jen po souhlasu města, aby se nesesypala elektrická síť, tak tady je to logické, protože té elektřiny samozřejmě bude nedostatek, to je snad každému naprosto jasné a ta spotřeba bude taktéž do budoucna se 100% jistotou regulována. Takže i to je v podstatě jeden z důkazů, že osobní automobil skutečně nebude moc vlastnit každý. Jak tady píše, auto jen pro vyvolené. A že z Německa budou houfně lidi utíkat, to nevím. Ono je otázka, jestli vůbec bude kam utíkat, to za prvé. A za druhé, jestli vůbec bude ta možnost. Takže to prostě uvidíme. Tak, tady pan Jaroslav potom má k tomu také zajímavou poznámku. Po volbách v Německu, pokud vyhrají zelení, se ukáže, jak u nás nová vláda bude bojovat za náš stát a lidi. Tady se ukáže, kdo to myslí s námi dobře. To, co píše pan Jaroslav a souvisí to i s předchozí zprávou, tak ono samozřejmě ti politici, ať už u nás vyhraje kdokoliv, tak budou dost v kleštích, protože jsou vázáni touto legislativou Evropské unie a tam moc prostoru právě k tomu, aby se vydali, řekněme, jiným směrem, už nebudou mít, nebo už nemají v podstatě. Takže bude to hodně těžký a nevím, jestli někdo, nebo nevím, jestli vyhraje nebo bude mít tak silnou pozici po volbách strana, která by
například vyvedla Českou republiku z Evropské unie, protože to se mi jeví už jenom jako jediná možnost. Ale uvidíme. Tak, tady pan Petr například píše, a když už se Česká republika pasovala na unijního lídra ve vztazích s Ruskem, stačí zvolit Piráty a budeme i unijním lídrem v Novém zeleném. Konečně budeme v něčem na špici. Je to pro naše dobro. Je to pro naše bezpečí a pro dobro celé planety. No. Nevím, skutečně, jakým způsobem by bylo možné se z tohoto, řekněme, vymanit, ale uvidíme po volbách. Já si jenom tak teďkon vzpomínám, že když byly volby do Evropského parlamentu, tak já jsem několikrát veřejně prohlásil, že ty volby do Evropského parlamentu jsou nesmírně důležité, protože samozřejmě tam se ta zásadní legislativa v podstatě připravuje a schvaluje. A také jsem upozorňoval na to, že jakmile bude po volbách a pokud se tam opět dostanou ve velkém množství tyto liberálně demokratické strany, teď mám na mysli takové ty progresivní, jako jsou Zelení, Piráti a podobně, tak že to nabere obrovský spád a obrovskou rychlost. A samozřejmě, bohužel, ty moje předpovědi se skutečně staly skutečností. Takže to je to jen tak na okraj. No. Ještě se mrkneme na další. Tak, další žádné nové zprávy tady nemáme. A samozřejmě vy, vážení posluchači, můžete klidně, jak říkám, i volat, posílat SMSky. Nemusíte mít vysloveně dotaz, protože já si myslím, že ten rozbor toho nařízení byl docela komplexní. Můžete k tomu říct svůj poznatek nebo svoje, co si o tom v podstatě vy myslíte, říct si svůj názor na Svobodném rádiu. Ten názor říct můžete svobodně, v mainstreamových médiích by už to asi neprošlo. Tak, máme tady zprávu. Na tomto světě se není kde schovat, není kam utéct. Zapletalová. Tak, paní Zapletalová, v podstatě máte pravdu. Jsou některá místa, kde to není tak, řekněme, kde se ještě neví úplně přesně, jestli se k tomu připojí nebo nepřipojí. My sledujeme například na situaci ve Spojených státech amerických, že tam některé státy, ty, které mají právě republikánské guvernéry, tak oni se začínají minimálně, bavíme-li se o té koronavirové pandemii, tak se začínají stavět proti těm nařízením a proti těm postupům, lépe řečeno, globálním, protože tam například
tam například odmítají ty povinné covid pasy. Tak, máme tady telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Halo, halo? Říct, jestli se slyšíme. Tak, už se slyšíme, já jsem. Já, jako když tady poslouchám takový ty poraženecký nálady. Jako lidi, pamatujte se, aspoň v České republice tady se máme okolo opřít, a ta strana je SPD. Takže nějaké poraženecké nálady a přemýšlet, místo toho, aby jsme teda zabrali před volbama, jo, tak prostě není na místě. Je potřeba prostě propagovat svobodné rádio, podporovat svobodné rádio, propagovat SPD, protože to je jediná vlastenecká strana, která je v parlamentu. A řešit něco, kam kdo utečeme, to je prostě naprosto mimo mísu. Stejně velká část posluchačů nemá dostatečný finanční zázemí, aby mohla žít někde tamhle v Jižní Americe. Ano, ano. Takže je potřeba prostě bojovat tvrdě za naší vlast. A ne se chytat za hlavu a říkat, ježišmarja, oni nás ničí. Jo, já samozřejmě si nedělám iluze, že po volbách to bude někdy bují jak růžový. Ale jestliže samozřejmě SPD posílí, ta už má v některých průzkumech i 16%, že je třetí nejsilnější strana, tak si myslím, že by tu politickou situaci mohla aspoň korigovat. Já neříkám, že to je prostě něco 100%, co nás ochrání, ale je to furt lepší, než nedělat nic. Ale je to šance, přesně tak. Já jsem si tohle schovával právě ke konci vysílání. Já jsem o tom chtěl mluvit zhruba za 5 minut, ale je to pravda, já jsem se v souvislosti právě s tou Amerikou k tomu pomalu dostával, protože já jsem chtěl říct, že tam, kde, v těch státech, kde si lidé zvolili konzervativce nebo republikány, kteří v podstatě mají podobnou politiku jako u nás třeba SPD, tak tam ty restrikce vůči občanům v podstatě zažili jen minimálně nebo vůbec. Další restrikce, které jsou globálně diktovány, tak odmítají, to byly teďkon právě zmíněné ty covidové pasy, to dělení těch občanů na ty občany vlastně nadřazené a podřazené. A tím, že jsem mluvil o těch volbách, tak já jsem k tomu chtěl právě dodat, že teď, jak budou ty volby, tak ty budou taky velice zásadní a velice důležité, protože tady je potřeba, aby lidé volili SPD, to je bez diskuze, protože u SPD nejde jen o vnitrostátní politiku, ale SPD má jako jediná politická strana i, což je naprosto úplně zásadní. Ona má i vazby na další podobně nebo stejně, řekněme, politicky smýšlející strany v celé Evropě. My můžeme například připomenout Ligu Matteo Salviniho v Itálii. My můžeme připomenout Marine Le Pen ve Francii a tak dále a tak dále. A to je to spojenectví mezinárodní, nebo minimálně tedy v rámci Evropské unie, je do budoucna opravdu velice, velice důležité. Takže ano, samozřejmě. Povídej. Samozřejmě, že ta situace není růžová, že nejsme v situaci, kdy SPD vlastně vyhrává volby. Nicméně musíme pracovat s tím, co je, a jak jsme měli možnost hovořit ještě soukromě i s Tomem Okamorou, tak bude i tady taková akce, že před volbama bude možnost stáhnout z webu SPD letáky, které si můžete potom vytisknout a aspoň se snažit takhle propagovat vlastně vylepením toho letáku ve svém okolí prostě SPD tím, aby prostě lidi tu stranu volili. Myslím si, že to je
sice taková malá aktivita, ale přece jenom je to aspoň něco. Takže já si myslím, že v tomhle tom, v těchto volbách budou muset všichni zabrat a ne prostě jenom čekat, jak to teda dopadne a říkat si, no snad teda udělat nějaký slušný výsledek. Je potřeba opravdu, aby jsme se o to všichni přičinili. Je možné dokonce, doufám, že to ještě před volbama bude možné, udělat i nějakou propagaci třeba na Facebooku finanční příspěvkům, které třeba zveřejňuje Tomio Okamura a tak dále a tak dále. Myslím si, že těch možností je víc. Ano, znamená to taky šáhnout do své kapsy, ale já si myslím, že tady jde o budoucnost nás všech a spousta starších posluchačů se může utěšovat, no já umřu, no ale co vaše děti, co vaše vnoučata, ty budou nuceni žít v této společnosti, takže je potřeba pro ně právě se snažit před těma volbama něco dělat a já bohužel musím říct, že postrádám u našich posluchačů, neříkám u všech, ale u velké části vlastně akorát řeší to, jak bude vypadat prostě globální reset, kdy přijde, jestli přijde v pondělí nebo v úterý, jde to trochu zlehčů, ale nikdo neřeší, co s tím teda my jako lidi uděláme. Takže já si myslím, že tady jsme docela nastínili ty možnosti, které tady jsou. Jo. Tak jinak samozřejmě. Já se omlouvám, že takhle výjimečně volám, ale... Ne, já jsem moc rád, že voláš, protože voláš v podstatě s informací, která je relevantní určitě pro spoustu lidí. Když se podíváš do Itálie, tak no. Matteo Salvini je člověk, který tam má obrovskou podporu, jo? A kdo by byl jeho spojenec jiný v České republice? Jo? Kdo? Jo? A i toto je velice důležité. Takže to je prostě věc, kterou je také potřeba říci. Dobře, tak mě by třeba zajímalo, co tam říkali ostatní posluchači a jinak já ti děkuju za prostor a přeju tobě i našim posluchačům hezký večer. Já taky děkuju moc krát. Měj se, ahoj. Ahoj. Takže to byl Martin Dukát, ten tedy zavedl náš pořad do trošičku pozitivního směru a máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se? No, dobrý večer. Dobrý večer. Já vás poprosím jenom stlumit si rádio. Máme tu trošku ozvěnu. Jo, tak výborně. Už jsem to stlumila. Já vím. Dobře. No, zapletalova. Já jsem vstala tu SMS-ku. Já jenom chci říct k tomu, jakože já jsem tu SMS-ku psala na to, jak se ta paní ptala, jako jestli budou jakože Němci utíkat, tak se ptala, jakože není se kam schovat a toto. Jinak, jako já taky běhám a roznáším noviny, už teda se těším, až bude ta dvojka vydaná těch SPD, agituju koho se dá, ale abych řekla pravdu, já už teda taky ztrácím prostě, ne nervy, ale úplně víru. Já jsem říkala, já se snad seberu a půjdu asi do Ruska, to je mi to veliké a někde tam se zašiju do nějaké prostě, kde nejsou žádní lidi, protože já když čtu ty příspěvky pod těma článkama různáme, na Seznamu i od Tomia na Facebooku a to, jak ti lidi jsou hnusní prostě a čím dál víc se mi zdá, že takových lidí je, jo, jenom nadávat a urážet a to je prostě, já nevím, jestli ty lidi jsou už tak zblblí prostě těmi mainstreamem, nebo to, co to vůbec, já to nechápu. Jestli nemají fakt všech pět pohromadě, no, máte, to nevidí. Máte pravdu v jedné věci a na tom se shodují i tady v Německu opoziční politici, že ta mainstreamová propaganda opravdu výrazně, ale výrazně ovlivňuje ty lidi a ty lidi tomu, většina lidí tomu opravdu, nebo nadpoloviční většina lidí tomu opravdu věří.
Jo? Oni opravdu věří všemu, co v tom mainstreamu jim, jak se říká, nalejou do té hlavy. Tohle to věděli a vědí to moc dobře, řekněme, všichni ti, kteří se snaží, řekněme, prosadit nějaký totalitní systém. Jo? A ono se to furt opakuje, pořád dokola. A proti tomuto bojovat je opravdu velice, řekněme, náročný a složitý. Ale dá se. My pracujeme s tím, co máme, a ono, i když třeba v těch volbách nedopadnou podle našich představ, tak přece jenom ta opozice, která se tam dostane, bude hrát obrovskou roli. Protože ani my, ale ani v tom Davosu, oni nevědí, jak, až se ty lidi v uvozovkách probudí, až to na ně začne, až na ně ty jejich plány začnou skutečně dopadat, až se jich to začne osobně týkat, jak se k tomu postaví. A ty volby jsou v podstatě to nejdůležitější a to nejmocnější, co my máme. Jo? A jestli tam například tady v Německu, když budou zelení 4 roky nebo 8 let u moci, tak to bude sice na jednu stranu úplná katastrofa, protože oni tady budou prosazovat úplně šílený věci, o tom se budeme bavit v příštím díle, ale přeci jenom to ukáže i těm lidem, za prvý těm, který mají tu hlavu v písku, jak se říká, a za druhý těm, který jim skáčou na tu propagandu, že to není tak, jak oni to v podstatě celou dobu jako prezentují. Jo? A tam si myslím, že potom může přijít ten velký zvrat. Takže já by jsem tady nebyl, nebo já tady nejsem ještě úplně tak negativní, nebo jak se říká, jako nevzdávám to tak. Já už jsem z toho čím dál víc zoufala. Fakt. I můj příblblý syn, jo, mi volal. Dívala jsem, no ten mě včera tak vytočil, dívala jsem se na záznam, nebo ne na záznam, na přímý přenos z poslanecké sněmovny, jak tam vlastně to měl ten přednes o té rodině a to o těch... Já jsem to sledoval taky, no. Jako, jo, a jako já taky nemám nic proti tomu, já dělala jsem v práci, byla tam... Jo, byly tam ženské prostě lesbičky a jako já proti tomu nic nemám, mě to jedno, ať je jaký, kdo chce, jaký. Jo, a volá mi, protože potom hned na novinkách se ukázal článek, jo, a byla tam hrůza, to tam začali rozebírat, že Okamura řekl, že radši vyskočí z okna. A tak můj přiblblý syn mi volá, prý tvojeho miláčka grillují, co já říkám, jakého miláčka, říkám, co to meleš. No. No Okamuru si do něho úplně zamilovaná, já říkám, no ty jsi fakt dobře praštěný. Já říkám, a co ho grilo? A ty to tam začali, já říkám, no ty jsi opravdu, ale však je nová doba, já říkám, jako ty přemýšlej, říkám hlavou, říkám, má taky 3 děcka, no já říkám, jako v čem chceš, aby ty děcka žili za pár roku? Říkám, přemýšlej hlavou, no však počkejte, až přijedou. Já to si ho ještě podám, chlapce. No. Víte, tomu se nenadarmo říká nová kulturní revoluce, jo? Protože s těma zákonama oni prostě úplně zničí, zbourají a zlikvidují tu, řekněme, starou kulturu, a aby mohli nastolit tu novou, tu perfektní, tu ideální v jejich očích. Nová doba. Jo? Ale ona ideální a nejlepší rozhodně nebude, spíše naopak. A jenom, a jenom k tomu manželství pro všechny, víte, oni si ty lobbysti vzali v podstatě
to LGBT, tuhle tu komunitu, dá se říct v podstatě jako rukojmí, protože když se nad tím člověk tak zamyslí, tak u toho zákona, přímo jako u takového, vůbec nejde o lidi o sexuální orientaci, protože to vůbec ten zákon neřeší. Ten zákon řeší pohlaví. On řeší to, že se dva muži, dvě ženy, mohou prostě, a tím oni zboří to v podstatě, na čem to manželství stojí a o čem bylo. No. Takže to je to je to zboření vlastně té kultury, no. Když to tak jako řeknu zjednodušeně. To je prostě děs, jo, já budu mít už 60 roku, ale prostě když vidím, do čeho se ten svět žene, to je neskutečné, fakt neskutečné. Ale my máme ještě naštěstí právě ty prostředky, máme tady, ještě máme koho volit, jo, máme koho volit a můžeme, jak se říká, zabodovat. Já se omlouvám, mně se krátí čas, já musím za pár vteřin předat vysílání dál, ale děkuju moc za zavolání a vydržte, ono se to určitě jednoho dne obrátí, já tomu věřím. Tak pěkný tak zbytek večera a děkuju, naschle. Mějte se hezky, naschledanou. Takže vážení posluchači, nám se čas nachýlil ke konci. Já se omlouvám, že dneska jste měli zkrácený čas pro vaše dotazy. Příště si to vynahradíme. Já se s vámi loučím a přeju vám příjemný poslech při dalších pořadech v dalších studiích. Mějte se krásně a všem pěknou, dobrou a ničím nerušenou noc.